že proto si tak pospíchala domů? Co je v té televizi si tak důležitýho? Phantom opery z roku 1925 dávají to s obnovenou barevnou scénou. Aha, skvělý. Ujasněte si to. Když jsi dělala kravál, že musíš jet s tátou nakupovat, ale dívej se na mě. A když tě rozčílilo, kolik začíná pohřeb dědy, bylo to kvůli tomuhle, jo? Aby se stihla vrátit na zastranýho Phantoma opery. Feli.